pojď paskit, budeš to mít studený ty, vosle. Ještě spolu dva taxíky, jednu oktávku a budu našeho levelu. Dělej, jste to hajzle. Congratulation, next stage. Ah, hello. Počkej, klavý omlne. Jo, pardon. Hello. Postarej se o brášku, ty bys ho prodal cikánu. A jo, brášku, ale já zavolám někam, jo, to je to finček. Nemáte vydání, já se o vaše hrdý postram. Vyda, tak je to vyřešený. A to jako vážně. No proč ne? Tak jeden. Super, ty taky kašleš. Já jsem právě nakoupil. Já mám právě nakoupíno. Ty asi dáš reklamu těm sračkulkám, viď? No, jakou reklamu? Mě prostě chutnají. No tak si je dám občas, ne? Tak můžu. Ne, zatížuji v paletu. Stroj obrázkových videostítků Facebook.